pár lidí ví, jak to bylo doopravdy. No prostě normální pták na bydýlku. Prej si unesl nějakýho papouška. Řeší to policie. Co to je vlastně za papouška? Vypatřil Eduardu Daladierovi. Tomu Daladierovi, co podepsal v 38. Mnichov? Hitlera žeru, prohlásil včera na tiskové konferenci papoušek Eduarda Daladiera. Říkal neuvěřitelné věci. Rár, super. Řekl teď, že Führer je super? Ano. Oni si na výročí Mnichova přitáhnou vypelichanýho fréra, který říká, že Hitler je kámoš. Tento historický konflikt se evidentně projevil i na poklesu obliby francouzských uzenin. Je to určitě dědictví Mnichova. Hlavního herce, který měl 90% scén s papouškem, ke kterému se ale nemohl přiblížit, protože byl alergický na peř. Jednu z našich hereček chtěl zabít žárlivý manžel a papoušek vstoupil do stávky. Najednou bylo velice obtížné pokračovat nějak dál. Už je jedno kdy, ne? Jenom zdánlivě. Ale lidi v kině se na to nebudou dívat dalekohledem. Ale možná budou, ne?